Let's light him up. You're as dead. Behind. One enemy. Nice. Ace. Kamarádek, teraz som dal ace. Toto musí byť highlightnuté vo videu, aké by diváci normálne zo obrazovek sa zdvihnú. Normálka je rýchla, pak ty rankety sú na více kol. Tak to by sme mohli pušnúť desítku a skúsiť ranket. Mohli no. A neviem, jak za rýchlo dáme desiatku, kamo. Musíš trefovať hlavy, kamo. Mi dáva viac XP? Dragon Breath znie dobre. Shotgun del extra fire damage. Klikni, equipni si zbranie. Počkej, Aha. Skúsime toto, to sa mi páči s tlumičom. Čo si já beru tu healovací, já teďka beru prostě první věc, budu ji hrát furt, abych se naučil ty věci, co dělá. Jo. Já mám nějaký toxin, co dává damage, pak mám dvě voly a mám dva heal půly. To je tapovačka. Mám voláku tapovačku, my defujeme, že? Či útočíme? Útočíme. Okay, my útočíme. Jo. Skills recharged. Ona se zneviditelnila. Jeb na to. Já nevím, vodka. On mi dal raketometem v prvním kole. To je týpek, to je týpek napravo. Jo, má to spell. No, tady ten, co jsi ty, tak jsem dostal tím. Ty jsi strašně silný. No i kačko, no. Koukujem si nějaký rychlý tohle na mě. Tohle je kůl zbraň, tohle je kůl zbraň, co máš. Ty jeb na to. Holdi, holdi, holdi. Pojď. Dominik! Mám ho, mám ho. Mě jde náboj. Pojď, pojď. Počkej. Zasmoukujeme. To ti jebe. Mámo, mámo, mámo. Kámo, cool je ta snipa, tichá. Jo, ten slide má jenom ta postava s kytarou, tak to budu hrát, kámo. Já ji nemám odemčenou, ale. Teď budu hrát tu healovací. To já jsem byl highlight? No, super, jsi zabránil defuse. Skúsme, šo... Respawn as zombies once, okamžitě. Okamžitě dej respawn as zombies. A já nemám tu kartu. Tak kaž? Tak jsi si dal zbraně. A mám to, mám to. Tak to mě zajímá, kámo. No tak dajme si toho. A dáme si tam něco, co já vím. Já mám sniperku, že to je dobré jako to. Je to sniperka, insane. The converter. I will drop the converter. Když dostaneš pupky, tak já mám... Ticho, ticho, ticho. Vidím ho. Stává hacky na hlavy. Na labo. Můžeme ho drudry? Na labo je. Vidím ho. Mám jedného. Nice. Na close, s Diglem. Ten to žije? No. Čum, to vola, ježiši. To je u Diglovi tu, kámo. Počkej, hodně mám heal. A dám heal. Nice. Vybuchol na minutu, typek. Mám tam slow, mám tam slow. Tady je typek. Nevím, či nie. Tu je, staj, staj, staj. No, ne, já jsem dostal. Čo robí? Mám ho? Já jsem jako zombie, já jsem zombie, já jsem zombie, dívej, jdu. Kde jsi? Co ti jebe? To čo robíš? Zabij někoho! Já ho zabiju, já ho zabiju, ty jsi hořká, ale jako... Kamaráde. Čum, ten highlight, dívej. Čo ti jebe? Nice. Tak to je halus, kámo. Čo to je? Parting explosion. Run and gun, kámo, run and gun. To je naše, run and gun je naše. To na lavo? Ty dva na pravo, ne? No recall when moving a firing. Ty to bereme SMGčko, kámo. No, no, no. A smoky, ber ty pistole smočné občas. To je fakt dobrý, kámo. Ten smoky je... Smoky je já mám postavu, čo smokuje, takže to neberem. Aha, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Berem vektora, chat. Ty to bem... Kamaráde, tak to letíme, chlapci, ukáž? To nemá recoil! Jeb na to! On tu dal ony. Nabíhám, nabíhám, strašně nabíhám. Za to napič. Nebíj míčka. Na kous! Čo? On mě dobodal nožem, týpek. On to je v steltě? Jo, on byl ve steltu s nožem a dobodal mě. Ty píčo, on dobodal dva nože ve steltu. Tak to je halus postava, kámo. Kámo, já mám takový pocit, že na tohle budem starý.
Dostala na p***. Já jsem vybuchol, když jsem zomrel. Kámo, já mám takový dojem, že tohle je první hra, kde píknem fuck jako čo gold. Nice, typek to vyhral. Že to už to je pro nový lidi, kámo. To bude Viktorka, kámo, to. To moje bude Dia. False lower when in... What? Movement speed, kámo, daj. To jeba. No, dajme si jeho a čo skúsim? Smoker Flasher. A ty kartičky z predošlých kôl platia? Aha, to je vždycky na každý kolo. Á, že teraz máme iné, hej? Aha, a teďka defujeme. No tak to si tam tiež si snipu, kamo, to je OP ako... Si tam tú tlumenou, co smiel. Musíme ísť sem, kamo. Ne, počkej, my defujem, kamo. Ty musíš pušovať. Nemusím, ale môžem zabiť všetkých. To je pravda. A to je tam, nebo ne? Pojďte healnout, neumři. Healuj tě. Jsem s tebou. Dostal hlavu. Smoky jak svině, kámo. To co tu mi dodali? Pojď, pojď se healnout tady. Mám heal u mě. Na mě. Počkej, beža. Tady, na mě. Zprava. Na se dal do soutu, nebo co? Ne, to byl klon. Počkej. Ticho. Pozor, za stěnou budu. Dupě tam, dupě tam. Yes. Jak zničí stěnu, tak dám tam raketu. Já tam dám věci. Zničili? Jo. Až budou vybíhat, tak dám poison, jo, na zem. Jo, já ti pojem ti. Jeden! Dávám. Ty p***e, dostávám! Ještě. Mám ho? Máme věci. Máme bomba, bombuklad. Pravo, slyším. Bijaka. Hodí. Jem odkud tam. Na mě. Jde ti zezadu. Já jsi tam, ať. Viděl jsi ty voly? Viděl. Jak jsem zablokoval? Tyko, kolko mám, nevím, kolko fragů mám. Já mám 10 fragů. Jo, to je jedeš bomby, kámo. Ok, čo to, big head? Enemy heads are bigger. To daj. Dobre. When under attack, movement speed plus 30%. Ok. Bijaka. Tvoja hra? Kamoško, to není problém. Já budu hrát furtu hýlačnu, budu hrát. Já nemůžem snajperku, ask for it? Ne, to je once per round. Budeme hrát spolu někde side, kámo. Já tě můžu healovat a tak. Pojď to bečko zase, co jsi hral. Jdem zkusit brokovnicu, kámo. Ty, já můžu zavřít ty dveře úplně, starý. Asi hej. To dělal předtím. Dívej tady, jak jsem zavřel dveře. Počkej, jak to střela, ukáž, ticho? Dívej. Aha, no jasně, že to si robil ty. Oni jdou druhý side, kamaráde, oni jdou druhý side, okay, podle mě. To si fakt napísal, že alt, takže Rainbow Six. Ty pičo, ho zabil ve stealthu. Jdeme na to. Kamaráde! To je insane, ta. Daj mi to sem! Pozri sa, čo som spravil. Ani p***. MVP, brothers, MVP. Let's go, kámo, dobrá práce. První ranket, let's go. Kamaráde, tak to bude huge. To už bude problém. I wanna be captain, quit for the OK. Zvolili, ty si volíš kapitána, to je halus. To je nice, že on bude ako čo? Banuješ karty, kámo. Tak aha. To je hustý. A čo, ukáž, team select? Ja neviem, all weapons for free. A on to asi dělá. A, okej. Okay. Our card captain is banning. S tebou side. Co máš za zbraň? Máš normální zbraň? Jo. Tak počkej, já tady zavřu dveře z týhle strany a budu píkovat tohle. Počkej. Já nevím, jak se daleko, víš? Tady už můžu být. Chcem to len píknout takto. Nejdu, kámo, já tu asi... Utěkaj, já tu ostane, zmidu. Běžím tam. Už jsem na sajte. Oni to rotnu, kámo. Mám ho. Kámo, to jsem dal jaký aimlock na hlavu, chlapci moji.
Sort those cards. Čo? To banuješ každý kolo, co chceš. To je insane. Já nevím, co mám robiť, nechám to na něm, kámo. Nic, to je na něm, on, ty nic neděláš. Ty si zvolíš kapitána a on potom banuje za tebe. Okay. Ne, on banuje jejich a oni banujou naše karty. Či? Teraz pikuje, najprv banuje, potom sa pikuje. Okay. Hudba, kámoško, je insane. Len dúfam, že to je... Čekaj, mám zbraň, nemám. Come on, Nitro je OP, to je ta typka, co dává to, co dává turety, vole, na strany, to je mega annoying. Je dupu, ale. Tady u mě. Tu 30. Vyslal jsem kopku. Ty ko... Čo ti jebe, jak jsem se ozlákol, ne... Svíňa. Já jsem se ozlákol, kámo. Pozri sa! To je ten gitarník, to je jak Octane. Kámo, to vyzerá sexy. To je kdo? To je moja nová loba, baby. Chyť ma s tvojim copom. Budem holdiť mid, kámo. 110 je full? I need heals. Kde je teda? Ty, já jsem ho zničil. Já nevím, či jsem někoho zadl. Nemám healy, Dvoch som hitil. Koľko je max HP, babika? 100 110 som dal dvom. Ale on môže byť, on môže lurkovať spawny. Ticho! Dead. Vamos! Slyšíš to sa na dálku, kámo. Čo mu jebe? No poď. Waiting for the boom. Za 110? Skills reach. Enjoy some sulfur. Dva jsem zabil. Ne, dva a jednomu. Ještě jeden. Měl by být low. Oni plantli? U tebe! Co? Já nevím ho zabít, kámo. Já to jebem. Vigil, prečo som nehral sniperku? Ježiš, tak ty vyzeráš. No toto je môj brouček tu na. Ja nevidím nič, kámo, to čo je? No, nabaj nikoho. Zase Ačko? Za mnou, stealte! Něco dostal, něco dostal. Ta mlha je hrozná, to kdo dal? Nevím. To my jsme dali? Asi. Máme spike. Snipu hlavně mám, děkuju. Co je proti nám, to je ten... Vyhrali jsme? Ne. Takže jsem vystřelil tu raketu. Nice. On 3-3-3, kámo. Riď mi vytri. Dobre, ja idem mi doma, ja to teraz vysmoukujem a bežím. Ok, ja jdu Bčko, piknout. To je roh. Tak počkaj, ona čo spravila? Ukáž? Dobre, hitl ma. Ale tu nie sú tak... Za nami. To je halus. Heal, heal. Ja som četl, ko... Tady vidím typka. Už viem, jak to spravíme teraz, čet. Už viem presne, jak to spravíme. Ja potrebujem smoknúť ten B-short a ideme tam. Ideme na to. Is good for my health. Also comes in menthol. To jak som smoukol? Let's light him up. You're as dead as iron. Planting converter now. What? Sweet. Behind. One enemy still standing. No way. Converter
Converting, I guess. Jde vám asi. Tu je někdo, tu je před tebou. Nice. Ace jo, nice. Jo. Kamarádek. Filip, tak toto tam daj! Jak sa radujú diváci! Teraz som dal Ace, toto musí byť highlightnuté vo videu, aké by diváci normálne zo obrazovek sa zdvihnú. Let's go baby, let's go! Máme mlhu! Tak, ja jenom trapy tady. No ja to púšťam, kamo, ale... Ale oni podľa mňa... Ja idem do midu, kamo. My defujeme? Kvôli čomu, ale... Kolni. Jeden dostal pupky, jeden. Tam mám volu. Jeden dead. What? To zazdí, kámo. Kámo, tady jde děrovat. Já mám jedno HP, kámo. Ne, nejde. On to zkoušel, ale nejde. Enjoy some sulfur. Proč se defujeme? Mám, vyzíroval ma typek. Converter planted. Ever heard the... Po, prosím! Kámo, tak to zahral najhoršie týpek, kámo. Napušuje s bombou. Takhle bomb. Bomb nás. Tak je one shot, wait. Two man dead. Skills recharged. Let's light him up. Very low. Dostal 77, kámo. Dead. Čo? Plant, you got bomb, plant. Kde ide? Čo? We won! Kámo, stejný skore máme. We won B! Stejný skore máme. První ranked, let's go! Sme dám, kámo, síňa slavy. Či jak sa to príže.